Dělej papírák, Pepa, dělej. Ty jsi tam spadnul sám. Opovaž se, jedem. Dělej. Odchod. Hayden, you fell on your own. Without him hitting you. You fell on the mat. Lukáši, ty už tam taky radši spadnu sám. Dělej, Ševču, sundej pořádně, ten to potřebuje, jeden. Výborně, dokonce mu vypad míč. Teď jsem zvědavej. Martine, proběhni druhýho Martina. No, skoro, přešel po tobě rukama a ne ramenem vůbec. Pepa na Filipa, dělej. Pepiku, ty budeš ramenem na ramenem.